Ahoj, buenos días. Tak já jsem Milan, spravuju stránky nebo profil kubahelp.cz, který vzniknul nedávno. Je to za účelem, bych pomohl vám i vlastně kamarádům na Kubě s tím, že pro vás se snažím udělat takovou už jakoby ucelenější formou, poskytnu nějaké informace o tom, kde a jak na Kubě se dá co dělat, jakým způsobem tam co zařídit a bude to sloužit tomu, abyste se v tom trošku vyznali, protože když člověk má třeba jazykové vybavení a jede tam s dobrou španělštinou, tak i přesto Kuba je docela, dejme tomu, jako specifická, nevím, jestli říct náročná, ale je to trošku boj. No a takže bych vám chtěl trošku jako tady tím zpříjemnit tu dovolenou, abyste nepřijeli úplně frustrovaný, jako spousta lidí, který jsem vlastně jako tam potkal. No a zároveň ta stránka vznikla za účelem toho, aby jsme mohli pomoct společně lidem, kteří před pár lety přišli během hurikánu Irma doslova o střechu nad hlavou. Mí kamarádi, kteří se živí vlastně jenom harpunováním, tak vlastně v podstatě ten jejich barák byl úplně zdevastovaný a půlka toho spadla, v podstatě jim nezůstalo uvnitř nic než písek, takže tehdy já jsem dělal první sbírku, která byla teda finanční, ale narazili jsme na to, že finanční sbírky můžou dělat jenom právnické osoby, nikoli fyzický, takže jsme to udělali tak jako po kubánsku a takže se vybralo asi 5000 euro, já jsem jim to odvezl a dostali to pár měsíců, nebo měsíc hnedka potom, takže vlastně si aspoň mohli nakoupit matrace a takovýhle věci, na čem bylo možný spát. Já jsem tehdy ještě měl dengue a 3 týdny jsme tam bez elektriky a bez vody a tak dál, jako kopali sutiny v tom baráku a musím říct, že to pro mě byla docela slušná škola. No, v tuhletu chvíli už vlastně žádný jakoby finanční sbírky neděláme, už je to jenom jakoby úplně drobná službička, takže pokud byste byli ochotní pomoct, tak vám to rád vysvětlím přes Messenger, popřípadě přes telefon a dál teda budu teďkon tady na tady ten profil uploadovat různý videa. Snažím se stát nějakým světovým youtuberem ani nahoru, takže doufám, že mi odpustíte kvalitu těch videí a že vám to vlastně pomůže tu dovolenou mít příjemnější a trošku se v tom vyznáte, nebo po případě budete aspoň vědět o dobrých místech, jak se tam dostat. To je v tuhletu chvíli ode mě asi všechno. Já vám přeju jenom hezkou dovolenou, pevný nervy, paciencia, jak říkají Kubánci, to znamená hodně trpělivosti. No a kdybyste měli jakýkoliv potom ještě dotazy, chtěli něco detailní zvědět, nějaký informace, tak není problém dát vám k tomu nějakým způsobem ještě, třeba se zavoláme přes WhatsApp nebo přes Messenger a nějak to dopilujeme. Takže i nějakou konstruktivní kritiku třeba, co tam chybí, nebo co byste přidali, tak to bude dobrý, protože já to tady tak jako by vařím doma na koleni a za nějaký feedback budu fakt rád, jo? Takže čau, užijte si hezky Kubu a pokud budete chtít pomoct, tak budeme moc rádi. Čau. Pensábamos que esto no iba a pasar por aquí, mira, parece que va a pasar, nos va a partir a medio para la pinga.